Tak obecně chladné počasí si vybírá samozřejmě svou daň. Tady jsem dal příkrm, teďka přidělal. Každopádně i v Ležanu se mě včelky stáhly k plodu, akorát, protože samozřejmě i tady se to počasí projevuje. To znamená, že slábnou a stahují se k plodu, aby ho uhřáli. No, není to dobrý, ale co neděláme, přírodě neporučíme. Jak jsem říkal, na rozdíl je opravdu veliký proti Vysočina a Brno. Ta nadmořská výška nějakých 300 metrů dělá svý. Takže uvidíme. Je potřeba prostě, aby bylo teplo. No. Teďka mají zase přijít, jak říkám, 3 dny zimy nebo 2 dny, dokonce velké zimy. Zásoby se tenčujou včelám a zároveň samozřejmě slábnou, protože neuřejou tolik toho plodu. Je na to pomoc, každý včelař je jinak, takže samozřejmě každý tomu, že děláme podle svého, ale je v podstatě možnost komorování těch včel, aby se rozjeli, anebo možnost samozřejmě spojování, posilování. Možnosti jsou různé. Já v podstatě se uchyluju k tomu komorování občas taky, ale v této chvíli prozatím opravdu to nedělám. Nějakým způsobem se snažím včely nechat rozjet samotný, ale počasí je takový, jaký je, čili třeba tady u toho Ležanu to z největší pravděpodobnosti udělám. Já jsem se do nich teď nechtěl dívat, ale mrknu do nich a zakomoruje pravděpodobně na plot, to znamená na ty tři rámky, co se k ním stáhly, aby se stáhly k tomu plodu. Tak, tady je vidět, já jsem v minulosti tam přesouval, vím, v tom Ležanu rámky se zásobama, všecko úplně vybraný v okolí, jo. Protože prostě fakt ty teploty tady celý týden, už 14 dní jsou takový, že je chvíli teplo, ale víceméně vždycky hodně zima, takže v této chvíli jsem jim tady nechal jeden zásobní rámek, takhle, u toho. A zakomoruje jenom na ten plot. Já vím, že tady mají plot, čili v podstatě dám ty komorovací přepážky takhle k ním. Tak, abych je dostal do prostoru, který bude menší pro ně, daleko. Takže tímhle tím způsobem teď zakomoruju tyhle ty včely, abych jim pomohl tady v tom období, který zas má přijít, protože zas mají přijít chladný dny a to včelstvo už hodně zesláblo. Tohle bylo celkem opravdu silný včelstvo. Tady prostě fakt se projevila ta zima. Tak to prostě je, no, někdy v přírodě. Ta si s náma nezahrává. Zásoby tam nějaký mají, já je stáhnu, abych je nepozabíral. Ty rámky celkem obsedají, plot tam mají. Ale jsou opravdu proti tomu, jak byli, hodně zesláblí. Takže je prostě poznat, že ta jarní zima si s nima tady opravdu velmi, velmi zahrává. Tak. Říkám, tenhle ten zákrok nedělám moc rád, dělám ho opravdu výjimečně. Jsem toho názoru, že včely to musí udat sami, ale když vidím to počasí, když vidím, co má přijít, tak prostě vím, že nic jiného nezbývá. Takže ty slabý jednoduše takhle. Z nich udělám oddělek 4-rámkovej. Nebo 5-rámkovej, 2, 3, 4, 5. 5-rámkovej. Ve velkým úle. Oni ty včely, když jsou, tak to samozřejmě podlezou. Dostanou se i do dalších prostorů, ale tohle to jim může jenom hodně pomoci. Jsou včelaři, co tak včelařijou standardně a dělají to opravdu vždy, nejenom výjimečně, ale vždy, že komorují, takže ten proces jako špatný není. Chtěl jsem je původně zakomorovat jenom na plot, to znamená dát ty komorovací přepážky ze styroduru jenom těm třem rámku a takhle zakomorovat. Jenomže zase, teď má být 2 dny nějakým způsobem chladněji, pak se má zase oteplit, až prostě zase budou normálně lítat, budou sbírat všecko normálně. Nechtěl jsem úplně odříznout od zásob. Tohle zásobní rámek plný, jo. Tady sedí na těch 4. Tu se obsedají 3 uličky, 4 rámky. No a okolí měli úplně vybraný. Tohle jsem jim vzal z každé strany z okolí, jo.
Fakt jako, a přitom jsem to tam přesouval. Ten důvod, proč je to vybraný, to je prostě proto, protože je chladno. Oni potřebují uhřát plot, to znamená, že potřebují energii. Tak a jenom doufám, že se nebude opakovat minulá sezóna a nebude takový chladno i v květnu, kdy teda snužka byla jenom na Vysočině a to pozdější. Někdy ty zásahy opravdu udělat musíme, takže buď teda tady u tak zesláblých včel je toto komorování, anebo přesunutí do menšího úlu, případně do zateplených úlů. Já teda nevčelařím v zateplených úlech a pouze oddělky, ale prostě když se někdy příroda takhle vyvíjí, tak já vím, že prostě těm včelám to pomůže, tak proč ne. No, v této chvíli vyřešeno tak, jak vyřešeno. Dalším krokem, který by určitě pomohl, je spojení včel, čili nějakým způsobem je pospojovat, když takhle slábnou, a vytvořit silnější a později potom zase rozdělit. I to dělám, ale pokud je možnost to zatím dělat takhle, tak je to dobrý. Uvidíme, co bude, protože pokud je tohle poslední vlna takového chladu, jak je teď furt ty vlny, tak si myslím, že to bude dobrý a že to dají, že prostě nějakým způsobem se rozjedou. Tady ty včelky, kdybych nezakomoroval, tak by to určitě dali, ale prostě bylo by to pro ně daleko těžší pro ten jarní rozjezd. Tím, že jsem je zakomoroval, tak se v tom menším prostoru daleko líp rozjedou, protože ho líp obsednou. Takže jak jsem už řekl i při těch pracích, když jsem to dělal, tak je plno včelařů, co to běžně dělá, co to dělají každý rok, dělají to záměrně, mají k tomu svůj důvod, aby byl rozjezd těch včel, a je to pravda, opravdu se to děje a funguje to. Já to dělám jenom výjimečně, jenom když mě k tomu okolnosti nutějí, protože chci prostě, aby ty včely to dávaly, aby nějakým způsobem jeli. Ale zase na druhou stranu se tím pádem 100% okradu o velké množství toho jarního medu, který přijde, protože ty včely nebudou ještě v síle, tak aby ho donesli, budou se teprve ve velkým rozjíždět. Takže každý včelař je prostě jinak a určitě to většina z nás dělá dobře, protože včely žijí a přežívají a to je přece to nejdůležitější, ne?